Ahoj všichni, tady se vám hlásí Sitman a vítám vás u takové postranní série, ve které si budeme stavět jenom ze silnic a dneska si postavíme SimCity v SimCity. Ano, přesně tak, za chviličku už to uvidíte, nechte se překvapit a jdeme na to.
Takže jsme na konci, já jsem to dělal 37 minut, vy jste to viděli jenom v 5 minutách. A myslím si, že SimCity v SimCity nevypadá vůbec špatně. Ještě se koukneme do regionu a myslím si, že je to v pořádku, že je to pěkně na dálku vidět. No a vypište pod tohleto video do komentářů, co byste chtěli postavit příště. Já už mám teď něco v plánu, takže ten další díl bude ještě ode mě. Nápad, co postavíme ze silnic. Ale už teď pište a já si to prohlídnu a uvidíme, co napíšete a zkusíme to nějakým způsobem zrealizovat v SimCity. No a samozřejmě můžete dát tak nějaký ten hard nápad a uvidíme, jak se to podaří udělat. No, jinak já se tady už doopravdy loučím a zase příště u dalšího dílu Sandboxu. Ahoj! Hej! Vy jste ještě tady? A sakra!